Věnujte se řízení, následky mohou být fatální. V případu úterní dopravní nehody na Olomouckém železničním přejezdu již padlo obvinění. 65-letý řidič cizí státní příslušnosti, který seděl za volantem nákladního vozidla, se patrně plně nevěnoval řízení, na železniční přejezd měl vět na červenou, kde se střetl s právě projíždějícím vlakem. Olomoučtí kriminalisté jej obvinili ze spáchání přečinu obecného ohrožení z nedbalosti. Cizinci, který je stíhán na svobodě, tak hrozí trest odnětí svobody na dvě léta až osm let nebo peněžitý trest.